Dobrý podvečer, vážení přátelé. Horký podvečer, alespoň tady u nás. Takže doufám, že máte u svých počítačů a jiných elektronických výmožeností na poslouchání Svobodného rádia příjemnou teplotu. Nedělá mi to teplo moc dobře. Navíc bylo celý den až do odpoledne tady u nás na Kladensku pod mrakem. Bylo to jak v prádelně. Špatně se dýchalo, špatně se pohybovalo a až teprve teď večer nebo k večeru se objevilo sluníčko, takže snad doufám, že se nám ohřeje voda v bazénu, abychom se mohli vykoupat. Máme jako i malinký bazének, jenom abychom se tam mohli natočit, naložit, když je vedro. Tak, co se nám zase za poslední týden udělo? Je toho dost. V první řadě mě strašlivě zarazilo, že když tady měla domluvený koncert v Obecním domě naprosto skvělá, světově známá a uznávaná pěvkyně Anna Netrebko, tak jí sem chtějí zakázat vystupovat, protože je Ruska. Stejně tak se hraje nějaký, nebo hrál, já teď nevím, ten sport už nesleduju, ale tenisový turnaj tady u nás v České republice, kam se přihlásili i ruské hráčky a protože jsou to Rusky, tak sem nemohli přijet. Co to znamená? Přiznává se tady našimi vrcholnými úřady a místy kolektivní vina. Jsi Rus, nemáš tady co dělat. Jsou útoky na ruské majitele domů v Karlových Varech, jsem se dočetl, a ve okolí. Já jsem nebyl rád, že si tady Rusové kupují bohatí Rusové, že si tady kupují nemovitosti, ale pořád to bylo lepší, než když právě na tom Karlovarsku se buduje muslimská vesnice, kde dopředu avizovali ti muslimáci, arabáci, že tam nedoporučují Čechům vůbec chodit, že by se o tamtud nemuseli dostat. Tak to mi ti ruští majitelé těch domů byli milejší. Nicméně jsem rád, když v České republice máme vlastníky domů Čechy. Samozřejmě to pro určitá místa, ty chciválky, není argument. A najednou se stalo to, že nám Ukrajinec, mladý Ukrajinec, znásilnil holku, pobodal jí, ta dělala, že je mrtvá, což jí zachránilo život, tak on jí zabalil do pytle nějakého, strčila, hodil jí ze srázu. Naštěstí to přežila, zavolala si pomoc. Hned na to den někde v Hostivaři v Praze brutálně napadl další Ukrajinec 38letou ženu, která taky skončila v nemocnici. Tam jsem se dočetl potom, že ho naháněli policajti někde po polích za Hostivaří a museli po něm střílet. Ale naši vládní činitelé prohlásili, že ty demonstrace proti řádění Ukrajinců a proti chování Ukrajinců tady u nás, takže je nesmyslná, protože se přeci odmítá kolektivní vina. Jestliže některý z příslušníků některého národa spáchá trestný čin, je to selhání jednotlivce, říkal pan Rakušan, a nikoliv, aby se ta zloba národa obracela proti celému národu. Tak tady u Ukrajinců kolektivní vina neplatí, ta je nepřípustná. A dokonce trestá se to bude, trestná je. U Rusů to je pochopitelné a správné. Stejně jako se měří dvojím metrem, co se týče našeho soudnictví, naší policie a vůbec státních orgánů všech. Já jsem si nedávno viděl video, kde pan premiér Fiala prohlásil, že situace České republiky není dobrá. Ale je to známka nebo signál, jak on rád je signalista, že jsme se vydali správnou cestou. Lidi si z toho tam v těch diskuzích dělali srandu, ale on řekl pravdu. Vážení, on řekl pravdu. Tahle ta vláda, podle paní Pekarové, tady není pro lidi. To řekla hned ze začátku svého mandátu, že tato vláda tady není pro lidi. Oni mají úkoly, které budou plnit. A tím úkolem je zničení České republiky. To znamená, že pan premiér Fiala, kterým je nejméně oblíbeným premiérem v celé Evropě, mluvil pravdu. To, že Česká
republika se řítí ke dnu, je správná cesta. To mají za úkol. A vychází z toho, vychází nebo podporuje tuto politiku vlády i mnoho dalších faktů. A už se to začíná objevovat i v mainstreamu. Já jsem si dneska přečetl na Novinkách informaci o tom, že v České republice jsou nejdražší věci, nejdražší nákupy. Bylo tam uvedeno několik případů, například osobní auta Škoda. Osobní auta Škoda Octavia, nějaký ty 1,8 a tak dále, já nevím přesně, jak to tam bylo označené, tak je na Slovensku asi o 40 tisíc lacinější než u nás, v Polsku asi o 71 tisíc lacinější než u nás, v Německu je také lacinější než u nás. Další věci, které tam byly uvedeny, je taková marginálie, jako jsou ty kvalitní prášky do myček. Zatímco u nás to stojí 126 korun, tak třeba v Polsku to stojí 74 nebo tak nějak přes 70 korun a v Německu je to ještě lacinější. A ekonomové to vysvětlují, a teď poslouchejte, jak to vysvětlují renomovaní vládní ekonomové. Například pohovka v IKEA, to je krásný ten pohovka, určitá pohovka, má to ten švédský název. Tady u nás stojí, ta u nás stojí 29 tisíc, skoro 30 tisíc, přes 29 tisíc korun. Na Slovensku stojí o 10 tisíc míň a v Polsku o 20 tisíc, ne, o 15 tisíc míň. A proč to tak je? Ekonomé to vysvětlují tak, že třeba IKEA dostává nábytek všude ve svých pobočkách z výrobních závodů za stejnou cenu. A záleží na těch firmách, jak si nastaví cenu, a tu cenu si ty firmy nastavují tak, aby se prodávalo. Ten ekonom, jehož jméno si nepamatuju, ani mě nezajímá, ale má pravdu. On říkal, u nás jsou ty ceny tak vysoké, protože jsou lidé ochotní je dávat. Jsou ochotní za ty peníze to nakupovat. Je celkem logické, že v německých příhraničních, polských příhraničních nebo ve slovenských příhraničních oblastech se jezdí za lacinějšími nákupy do těch okolních zemí. Ale jak to mají dělat lidé, jako třeba my vprostřed Čech? Když bychom jeli do Německa, do Polska nebo na Slovensko, tak nás náklady na tu cestu, protože máme i pohonné hmoty drahé, tak nás výjdou tak tolik, že se nám ten nákup potom už nevyplatí. Co těm lidem tedy zbývá? Tady máme od samého začátku, prosím, špatnou vládní politiku. Pokud by byla uzákoněná hned po 90. letech maximální míra marže, to znamená zisku těch firem, tak ty ceny by nebyly tak vysoké. Jenomže tady takový zákon není. Češi musí kupovat ty předražené věci, i když jsme na tom finančně sice líp než Poláci, než Slováci, ale už nejsme na tom líp než Poláci a o Němcích ani nemluvím. Tak co nám teda zbývá, když ty věci potřebujeme? Je to nehoráznost a je to zase jeden z faktů. Česká republika je kolonie. V koloniích, v době kolonialismu, v vrcholné době kolonialismu, v koloniích bylo stejné zboží pro ty kolonizované domorodce mnohem dražší než pro ty domorodce v těch zemích kolonizátorů. Tam by tedy byla, tam byla konkurence, tam by si to nekoupili. Těmhle těm kolonizovaným zemím nic jiného nezbývalo, protože to bylo monopolizované. A tak to je i tady s námi. Takže pan premiér Fiala nelhal, když řekl, že Česká republika to není s ní dobré, že jde dolů, ale že to je známka, že jdou správnou cestou. Ano, protože ji musí zničit. Další věc, která o tom, co jsem si povídal ze začátku, nebo co jsem povídal o těch Ukrajincích, máme informace o tom, že od doby, kdy sem přišli váleční uprchlíci z Ukrajiny, tak se to tají, ale je mnohem vyšší kriminalita
a je mnohem vyšší kriminalita této komunity. Já se vůbec nedivím, že ti lidé, a to nejenom prosím pěkně u nás, ale všude v Evropě, se zvedá vlna odporu proti ukrajinským běžencům. Oni totiž těch válečných uprchlíků z té Ukrajiny, z opravdu válečných zón je tady minimum. A to z jednoho prostého důvodu. Protože oni slouží jako vojenské štíty. Tam, kde se válčí, tak tam nepovolují ty úřady, aby utekli ty lidi někam do zahraničí. Sem utíká 99%, a já jsem o tom přesvědčen, lidí z míst, kde je ta válečná fronta vzdálená 1000 kilometrů a nebo ještě víc. Například jsem se dočetl někde, že si máme dívat na značky aut, že je tady spousta ukrajinských vozů značkou UO, což je Užhorod, tedy někdejší československá podkarpatská Rus. A tam samozřejmě válka žádná není. A těch je tady nejvíc, prej. Ale jak zpočátku tady byla velká snaha lidí pomáhat těm chudákům Ukrajincům, protože to bylo takhle nastavené našimi médii, tak teď se to otáčí proti ním a jsou vini sami jsou vini. Svým chováním, svým jednáním, svojí nabubřelostí, svým postojem nad člověka, protože oni vědí, že si mohou všechno dovolit a nikdo proti ním nepůjde. Například jsem se dočetl, že v Praze na modré zóně sparkovalo ukrajinské auto. Bylo to někde v nějaké diskuzi, ten člověk, který tam má zaplacený to parkování za velké peníze, tak volal na městskou policii, že tam stojí ukrajinské auto, který to nemá zaplacený, protože tam nemá tu známku. Policajti mu řekli, že přijali to hlášení a vůbec se tam neobjevili. To auto tam stálo klidně dál, dokud ten Ukrajinec neodjel. Tímhletím jednáním, tímto jednáním si, a nejenom tím, ale i tou trestnou činností a tou nabobřelostí získávají nenávist českých obyvatel. A já se tomu vůbec, ale vůbec nedivím. Další věc, která mě zarazila, a to ten průvod Prague Pride. Já jsem tam viděl některé fotky vybrané mainstreamovými médii, to znamená, nebyly to fotky skutečného Prague Pride, byly to fotky, které mohly být publikovatelné na mainstreamu. A přesto tam byly fotky těch mužských účastníků s nahejma zadkama. Vážení, zkuste si někdo s nahým zadkem jít po Praze po Václaváku a nebýt členem duhového průvodu. Během pár chvíl vás zavřou, vás seberou a odvezou. Já jsem viděl video někde v Brně, nějaká opilá ženská, tam běhala polonahá v noci, byla opilá asi, anebo to byla sázka, nevím, oni tam psali, že byla opilá. A za chvilku tam po nahlášení tam byli policajti, zabrali, naložili a odvezli. Tady, a znova opakuji, byly to snímky, které byly vybrány, pečlivě vybrány tak, aby nepobuřovaly a mohly být otištěny v mainstreamu. A přesto tam unikly fotky chlapů s nahýma zadkama a byly vyfoceny teda ze zadu jenom, tak nevím, jak vypadaly ze předu. A podle mýho názoru to je hnus. Takže na to přispěl pražský magistrát šílenýma penězma. V těch fotkách, co tam byla v sobotu, na tomhle tom Prague Prideu, nebo kdy to bylo v sobotu, tak tam byli představitelé pětikolky, byl tam Bartoš, Pekarová, byli tam i Rakušan, se tam tlemil. To se tady podporuje. A přitom tady platí 4000 let tady platí jedna zásada. Před 4000 lety se začaly dělat systematicky státní útvary, jako klany. A rodina vždycky byla základem toho státu. Vždycky se to tady tvrdilo. Dneska se dělá všechno proto,
aby se ten základ státu zničil, aby se zničila rodina. Je mi to hrozně líto. Víte, já jsem byl včera na podívat se za svými vnuky a dcerou a tak jsme si tam povídali a já jsem rád, že máme dobré vztahy, protože oni jsou hodně pracovně vytížení, jsou to zodpovědní lidé, jak zeťák, tak dcera, tak vnuci, jsou dospělí samozřejmě, hodně dospělí, takže hodně pracují. Nicméně se vždycky domluvíme a uděláme takovou sešlost, kde se tam s nimi popovídám a co je trápí, jak se mají a tak dále. Mám štěstí. Je spousta rodin, spousta maminek, od kterých se děti odvrátili. Zaprvé to hovoří o jejich charakteru, je otázkou, čím to bylo způsobeno, a za druhé to vypovídá o trendu, kterým jsou ty děti ovlivňovány tím státním systémem. Já jsem zrovna nedávno jsem se dočetl, jak se u nás zvyšuje věk dožití a hned na to jsem se dočetl pana ministra Válka, jak mu říkáme Urválka, který říká, že si budeme muset zvyknout na to, že některé potřebné léky tady zkrátka nebudou. Vážení přátelé, umíte si představit, co to je za zrůdnost? Pomalu po jednom kvartálu 21. století vrcholný vládní činitel evropské země, která kdysi za první republiky jsme byli čtvrtou nejvýznamnější zemí, za 89. jsme patřili mezi 10 nejrozvinutějších zemí světa, že tady se budeme muset smířit, že tady některé léky nebudou. Jaké léky? Antibiotika. A zase osobní zkušenost. Dříve, před nějakým časem, lékaři antibiotika cpali každému při každé příležitosti jako univerzální lék. Už tenkrát jsem říkal, že to je zbytečné, protože ty bakterie a ty potvory, které nás přepadají, si na to zvyknou. A už tehdy byly varovné články o tom, že nadměrným používáním antibiotik se ty viry a bakterie a já nevím, tyhle ty všechny potvory stávají odolnějšími tak, že by jednou ty antibiotika nemusela účinkovat. No ale aby nebyly antibiotika proti dětským horečkám, když to je potřeba, tak to už je dost. A takže na jednu stranu, jak se nám tady krásně zvýšila životní úroveň na rozdíl od minulého režimu, a v té samý den jsem si přečetl článek, že tady nebudou některé léky. A starší lidé těch léků potřebují dost. Víte, já jsem dostal mail a já ho přečtu. Je to dopis od ženy z pečovatelského domu. Moje tchýně, už je napravdě boží dlouhou dobu, tak ta vždycky říkala, že ona zemřela ještě na přelomu 90. let, tak ta ještě říkala, že domovy důchodců jsou pomstou dětí za školky, za jesle a školky. A teď poslouchejte, co tady napsala ta paní, pak řeknu něco sám. Je mi 82 let, mám 4 děti, 3 vnoučata, 2 pravnoučata a jeden pokoj 12 metrů čtvereční. Už nemám domov ani drahé věci, ale mám někoho, kdo mi alespoň pokoj uklidí, připraví jídlo a povlečení, změří mi tlak a zváží mě. Už nemám smích svých vnoučat. Nevidím je růst, objímat a hádat se. Někteří ke mně chodí každých 15 dní, někteří každé 3 nebo 4 měsíce a někteří nikdy. Už nepracuju. Nepeču koláče, neokopávám zahradu. Pořád mám koníčky a ráda čtu, ale rychle mě bolí oči. Nevím, jak dlouho ještě, ale musím si hold zvyknout na tu samotu. Tady vedu skupinovou práci a pomáhám těm, kteří jsou na tom hůř nežli já.
Jak jen můžu? Ještě nedávno jsem četla nahlas Imobilní ženě v pokoji vedle sebe. A pak jsme si spolu zpívali. Jenomže onehdy zemřela. Říká se, že se život prodlužuje. Proč? Když jsem sama, co mi zbývá? Můžu si jen prohlížet fotky své rodiny a probírat se vzpomínkami, které jsem si přinesla z domova. A to je asi tak vše. Tady. To je čekárna na smrt. To není domov. Doufám, že další generace pochopí, že rodiny se tvoří proto, aby měli budoucnost s dětmi a že na rodinu a rodiče se nezapomíná a nebude zapomínat ani ve stáří. Nezapomínejte, prosím, proto na své rodiče a prarodiče. Vždyť bez nich byste tu přece nebyli. Tak to napsala jedna 82letá paní z domova pečovatelskou službou. Já jsem kdysi četl knihu Nákaza, se to jmenovalo, a bylo to o nějakých ovcích a nákazech, bylo to o nemoci šílených krav, o ty kroc jako psovi nemoci, ale to nechci povídat. Tam byl ten epidemiolog, který tomu měl zabránit, protože to dostali i lidi, a měl tam svoji velkou přítelkyni, která byla taky doktorku, byla to internistka, on byl epidemiolog a ona byla proniknutá, prosycená zdravou výživou, zdravým stylem života. A když on se vrátil po delší době, což byl na tom ohroženém místě, tak ji pozval na večeři. Zatímco ona si dala zeleninový salát a nějakou kukuřici opečenou a tak dále, tak on si dal pomfrity, dal si silný biftek, mírně propečený, zapil to pivem, po večeři si dal skockou a zapálil si doutník. A ta jeho přítelkyně mu říkala, podívej, víš o tom, že to jídlo ti zkrátilo život o rok? A ten doutník a ta skocká o další rok? A ten epidemiolog, jak se ta postava jmenovala, už si nepamatuju, jí odpověděl. Byl jsem onehdy ve Starobinci. Byli tam lidé okolo 85-90 let. Mnozí z nich, ale lze říci, že většina, neudržela pohromadě myšlenky, moč ani stolici. Myslíš si, že tím zdravým stylem bych se chtěl dožít takovýchto konců? To si radši zapálím ten doutník, dám si biftek a zemřu v době, kdy ještě budu žít jako člověk. A zemřu jako člověk, když to ti lidé v tom Starobinci už nejsou důstojní lidé. Většina z nich, s kterými jsem se bavil a chápali, co jsem jim říkal, tak si už dlouho přáli zemřít, protože toto život není. A ty mi budeš říkat, že si zkracuju život. Nechci takový život. Nechci takové stáří. Takže to je jenom to, co jsem si přečet, protože já to vyznávám taky. Je mi strašně líto lidí, starých lidí, kteří jsou odkázáni na ty pečovatelské domy. Já jsem před časem, když jsem byl ještě v novinách, to se ještě kupovali tištěné noviny, tak jsem chodil a dělal jsem články o několika takových pečovatelských domech. A vždycky jsem odtamtud odcházel s bolestí v srdci. Tak si představte, že jsem třeba dříve spolupracoval s pánem, který byl opravdu vysoce aktivní, intelektuál, psal knížky, zúčastnil se veřejného života. Pak dostal mrtvici a ta jeho manželka už to nezvládala, tak šli do pečovatelského domu. Já když jsem toho pána viděl, a mám samozřejmě mě známé, no všechno, protože jsem se s ním hodně stýkal, tak mě bylo hrozně smutno. A říkal jsem si, jestli existuje nějaká spravedlnost, ať už se to jmenuje jakkoliv, tak nedopustí, abych takto dopadl. Protože pokud tam není péče v rodině,
Pokud tam není láska, rodinná láska dětí, vnuků, pravnuků, ale je tam jenom chladné prostředí čekárny na smrt, tak pak už to není život. A teď a tady se v současné době dělá i všechno proto, aby se rodiny rozbily, aby se vznítila válka mezi generacemi, nenávist mezi rodiči a dětmi, vnuky a prarodiči, aby se to pevné pouto, které vždycky tvořilo jednotu, které vždycky tvořilo stát, a čím pevnější rodina, tím pevnější stát, čím pevnější rodina, tím větší láska k té vlasti, protože ta vlast, ta země, ten lid, národ umožňoval ten slušný, poctivý život té rodině. Toto všechno se teďka musí ničit. A je mi strašně smutno a těžko na duši, když vidím, že se to daří. Když vidím, že jsou matky, které po léta neviděly své děti, neznají vnuky. Když vidím muže, kteří ani netuší, že se jejich děti ožení nebo vdají, a když se jí zeptám, jestli mají nějaké vnuky, pravnuky, tak ani nevědí, protože už se s nimi po léta nikdo nebavil. Toto je výsledek systému, který tady u nás panuje už 33 let. Toto je výsledek na zničení člověka. A dokonce jsem se dočetl i názory v diskuzích o tom, proč tady ještě existuje zdravotní péče pro invalidy. Oni ti hlupáci, kteří toto tam dokázali napsat v té diskuzi, ani netuší, že sice tady mezi námi existují lidé s tělesním postižením, ale ti se v podstatě prosazují na jiném poli. A mnohdy jsou mnohem a mnohem pro společnost důležitější než oni, byť neoběhnou stovku ani neujdou tu stovku. Protože to je takhle nastavené. A my se tomuhle tomu musíme, vážení přátelé, bránit. Protože pokud dopustíme, aby nám tady u nás vládli ti, co chtějí udělat z našich dětí, vnuků, pravnuků, samozřejmě vnuček a pravnuček, euroobčany, ploché lidi, bez citu, bez sounáležitosti, bez lásky ke všemu, kromě sebe, tak potom ten český národ vyhne, zahyne. Nejedná se jenom o český národ. Totéž platí o národech dalších. A nejvíc mě trápí, mrzí a je mi to hrozně líto, že se nenávidí dva slovanské národy. Já když čtu o tom, jak se tady chovají ti Ukrajinci, tak je mi smutno. Smutno z toho, že to jsou Slovani, pokud jsou to Slovani. A jestli je to slovanský rys, ukrajinský rys, chování se tak, tak je mi to velmi, ale velmi líto. Tak. Tady mám právě to video, jak říkal pan Fiala. Já to budu citovat doslova, jak to řekl. Ano, nevyvíjí se to dobře. A to jen dokazuje, že jsme na té správné cestě, řekl Petr Fiala. Takže vážení, aspoň vidíte, kam máme v České republice dojít. Tak já tady mám ještě další věc. Děkuju paní posluchačce Lídě. Já už jsem tady několikrát srovnával situaci v současné době vládu, jednání vlády teď a v 38. roce a nevyvíjí se to pro tu naši vládu nějak dobře. Naše posluchačka Lída udělala jiné srovnání, protože se říká, že, taky to říká mainstream, že na Ukrajině je to stejné s Ukrajinou, jako to bylo u nás s Německou říší. Takže ona udělala toto srovnání. Takže já to přečtu celé. Vážený pane Kapale, často slyším u nás srovnávání naší situace v roce 1938 se situací na Ukrajině v roce 2021.
abych se na takové diskuze připravila. Napsala jsem si několik protiargumentů a v příloze je posílám. Nevím, je možné, že diskuze na to téma u vás i jinde proběhla. Jen jsem k ní nepřišla. Ano, už jsme se paní Lído o tom bavili několikrát. Protože sleduji různé servery, hlavně mnoho alternativních, amerických a taky protože jsem méně výkonná. Paní Lídě je 85+, prosím, mi tady napsala. Klobouk dolů, paní Lído. Dneska mne potěšila zpráva na Hindustan Times, bývalého poradce ukrajinského prezidenta, jak bylo nesprávné dělat z Rusů hlupáčky, protože to vedlo ke sjednocení Rusů kolem Putina, k boji o bytí a nebytí a výsledky jsou nejenom pro ukronacisty fatální. Zdraví a děkuji za vaši práci, Lída. A teď to její srovnání. Paní Lído, děkuji moc a máte mou ohromnou úctu, že jste takhle skvěle na tom v 85+. Protože dneska, vzhledem k tomu dusnu, které tady panovalo, tak se mi udělalo odpoledne tak zlé, že jsem myslel, že ani tento pořad neodvysílám. Naštěstí jsem doplnil tekutiny, protože jsem zapomněl celý den pít. A oni starý lidi už nemají takový pocit žízně. Takže jsem doplnil ty tekutiny a udělalo se mi dobře, zaplať pánbu. Tak a teď ten rozdíl mezi situací v Československu 1938 a na Ukrajině 2021. Současní manipulátoři často přirovnávají situaci Československa v roce 1938 se situací na Ukrajině v roce 2021. Říkají, že stejně jako tehdy Německo napadlo Československo, napadlo v současné době Rusko-Ukrajinu a tím zdůvodňují nutnost zásahu mezinárodního společenství proti Rusku, stejně jako tehdy mělo zasáhnout proti Německu. Dokládám já, nikdo z mezinárodní společenství proti Německu nezasáhlo, naopak naši spojenci Francie a naši potenciální spojenci Anglie nás zaprodali v 38. roce na podzim 1. října v Mnichově. Takže to jsem jenom dodával. Pokračuju v textu. Tento argument je pravdivý jen v tom, že Německo hájilo zájmy své menšiny na území jiného státu, stejně jako Rusko hájí zájmy své menšiny na území jiného státu. Tam ale podobnost končí. A jaké vidím rozdíly? Rozdíly mezi obětmi, to je Československem a Ukrajinou. Zatímco Československo neomezovalo práva německé menšiny, německé děti chodili do německých škol, v českém parlamentu byly zastoupeny německé politické strany, vycházely tam německy psané noviny. Ukrajina práva ruské menšiny omezovala. Žádné ruské školy, žádné ruské politické strany nebo rusky psané noviny. A dodávám, zakázalo se i rusky mluvit v rodinách. Zatímco Československo nepoužívalo proti Němcům násilí, Ukrajinci násilí proti ruské menšině používali. Ostřelování území s ruskou menšinou, upálení Rusů v Oděse, to jenom jako příklady. Zatímco v Československu byl demokratický režim, na Ukrajině se po majdanském puči ujali vlády nacisti a banderovci. Rozdíl mezi agresory, to je Německem a Ruskem. Zatímco Německo bylo nacistickým státem, Rusko ztratilo v boji s nacisty miliony obyvatel. Zatímco Německo bylo vůči českému obyvatelstvu historicky nepřátelské a chtělo se mu a cítilo se mu nadřazené, Rusko považuje Ukrajince za své bratry. Oba totiž patří ke slovanským národům a při svých vojenských operacích se snaží šetřit životy civilního obyvatelstva. Na rozdíl od operací NATO v Jugoslávii nebo v Iráku. Z uvedeného vyplývá, že rozdíly mezi situací z roku 1938 a roku 2021 výrazně převyšují nad ty rozdíly se výrazně převyšují nad shodnými rysy. Tak je to pravda, já bych ještě k tomu dodal jednu
jednu věc. Máte pravdu, paní Lído, ta nenávist vůči Čechům byla tisíciletá a po konferenci ve Wannsee, kde Heydrich představil konečné řešení, takzvané konečné řešení, bylo naprosto jasné, že Češi a Čechy jsou určené k likvidaci, totální likvidaci. V tom, té konferenci ve Wannsee, co Heydrich ten konečné řešení nastínil, tak v tom se uvádělo, že úzká část mládeže s výrazně árijskými typy se bude germanizovat. V prvé řadě se bude vybíjet, eliminovat veškerá inteligence, protože z inteligence se rodí odpor. Pak budou vybraní jedinci, kteří budou pracovat pro Německo jako otroci. Ten zbytek bude dílem odvezen někam na dobytou Sibiř, kde budou pracovat v lesech do úmrtí, anebo je odvezeme na Madagaskar, říkal Heydrich. Takže lidé, kteří i dnes odsuzují atentát na Heydricha s tím, že zemřelo kvůli tomu atentátu zbytečně mnoho českých lidí, tak těm bych vzkázal jenom jednu věc. Atentátem na Heydricha jsme se postavili proti německé zvůli. Nebyli jsme připosránkové, ale zachovali se Češi jako hrdinský národ. A ti lidé, kteří potom zahynuli, tak je mi jich líto. Ale uvědomte si, že kdyby nebylo atentátu na Heydricha, kdy Němci opravdu dostali jaksi strach trošku před smějícími se bestiemi, jak nám říkal Heydrich, kdyby Němci tu válku vyhráli, tak už tady s vámi nepovídám, protože by nás vymazali z mapy světa. Vyhladili by nás. A proto nemám rád genocidy obyvatelstva, proto nemám rád války a jsem proti jakékoliv válce, protože v ní vždycky umírají lidé, kteří proti sobě vůbec nic nemají. Takže to bylo jenom od, ještě jednou děkuju paní Lídě. Tak, vážení posluchači, já se podívám teď na vaše SMSky a to je všechno, co jsem vám chtěl dneska říct. No a podívám, můžete i volat na telefon už teďka, protože si v 8 hodin musím dát přestávku. Na 731 720 756 do studia Beta Svobodného rádia a já se podívám na první SMSku. Dobrý den, pane Kapale, nedostatek léku, zrušení umyvadel ve školách, zvýšená kriminalita, to je ta ukrajinizace, píše paní Ivana. A nejenom to, paní Ivano, dokonce jsem se někde dočetl, že se budou učit Ukrajinci v českých školách v ukrajinštině, že se schánějí kantoři, kteří budou učit ty děti na českých školách v ukrajinštině, aby se nemuseli učit česky. A nejenom zrušení umyvadel v těch třídách, ale zrušení dívčích a chlapeckých záchodů a budou tam jenom jedny klozety. A to jsem se dneska dočetl takovou zajímavou informaci. Samozřejmě mainstreamovou. Proč se lidi rozčilují, že ve školách by se zrušily rozdělené záchody na chlapecké a dívčí, když to nikomu nevadí třeba ve vlacích, v letadlech, kde taky nejsou rozdělené záchody na dívčí nebo na mužské a ženské. A nikomu to nevadí. Proč by to mělo vadit těm dětem nebo těm lidem, když se budou rušit tyhle ty záchody s oddělenými pohlavími? No asi proto, že každý z těch cestujících v tom letadle dělá všechno proto, aby během toho letu na ten klozet jít nemusel. A když už tam musí, tak to je opravdu jenom v krajním případě. A to vám potvrdím ze své vlastní zkušenosti. Samozřejmě, když jsou ty lety dlouhé, transoceánské, tak tam většina lidí musí jít.
ale na těch třeba letech v Evropě a tak, nebo na tu dovolenou, tak se to dá vydržet. To je ten veliký rozdíl. A já jsem přesvědčen o tom, že je to jenom první krok k tomu, aby to bylo přijato tady, to, co bylo přijato ve Velké Británii. Představte si, že ve Velké Británii byl přijat zákon, že děti od 12 let mohou požádat o změnu pohlaví, a to jak chemickou, tak chirurgickou, bez souhlasu rodičů. Stačí, aby 12-leté dítě přišlo na určitý úřad nebo lékaře, já nevím, s tím, že chce být místo chlapeček je holčička nebo obráceně, tak i kdyby se rodiče stavěli na hlavu, tak těm dětem to zakázat nemohou. A kam to vede? Přečet jsem si v té diskuzi, bylo to na nějakým anglickém webu, že já také courám občas i na ty další, kde tam jedna paní napsala: a divíte se, proč Evropani nechtějí mít děti a ubývá tady novorozenců, evropských novorozenců. Kdo by chtěl se dožít toho, aby se mu toto stalo? A já dodávám, to bylo na té anglické diskuzi, a já dodávám, postupuje se krok za krokem na depopulaci zeměkoule. Postupuje se tak, aby se snižovala úroveň obyvatel. A největší tragédie je, že se ti globalizátoři zaměřili především na Evropu. Já nevím dopodrobně, jak to vypadá v Asii, nevím dopodrobně, jak to vypadá v Africe, ale podívám se na čísla. Není to tak dlouho, co jsem se dočetl, že Čína, která nyní má vzhledem ke zvyšující se životní úrovni, tak má nižší porodnost nežli úmrtnost, to znamená, že ubývá Číňanům, protože čím vyšší životní úroveň toho kterého národa, tím nižší natalita, porodnost. Takže se na první místo, co do počtu obyvatel, dostala Indie, která už má 1 300 000 000 lidí, to znamená o nějakých 100 milionů nebo necelých 100 milionů víc než Čína, ale prognóza na příští 20 let je u Číny, že se tam sníží o 10 milionů počet obyvatel, protože se nebudou zkrátka rodit děti. Když to u té Indie, Indie je kastovní země, ať se jim to, po staletí se jim to nedaří zničit, a je to ohromná země rozdílu kontrastů. Já jsem to teda nikdy nebyl, ale bavil jsem se s lidmi, kteří v Indii byli, a oni říkali, že tam je naprostý rozdíl mezi super ultramoderními, moderními, úplně nejmodernějšími městy a totálně zaostalými vesnicemi, že stačí, a ono se to nedoporučuje prej, abyste vyjeli od nějakého velkého většího města indického 50 kilometrů do krajiny, na venkov, no a tam uvidíte zemědělce z chatrčí, jak orají ty zatopené políčka z rýží těma bůvolama, jako se to dělalo před 1000 lety nebo před 800 lety. Takže Indie je opravdu zemí kontrastu a tam v těch zaostalých oblastech na tom venkově, tam se rodí neskutečné množství dětí. Takže tady Evropa to odnáší úplně nejvíc. Tak a jdeme na... A je to zrůdnost, co se týče toho lidského inženýrství. Je to zrůdnost. Víte, ještě před 40 lety, 50, byl naprosto jiný, beru to zase s osobní zkušeností, abych na nikoho nepoukazoval, tak to beru podle sebe, byly naprosto odlišné životní cíle. Já jsem měl jako mladý kluk cíl oženit se, zavést si vlastní život podle sebe, nikoli podle rodičů, mít děti. Chtěl jsem mít vlastní dům a to se mi všechno povedlo, ale jenom tím, že jsem se o to snažil. Abych byl jako dnešní mamánkové u rodičů do 30, 40 let, nepřipadalo v úvahu.
nepřipadalo v úvahu. Stejně tak jako ženy, dívky, které neměly děti v 25 letech, tak už se na ně ta společnost dívala jako na staré pany. Protože podle lékařů je ideální věk ženy pro mateřství mezi 21 a 25 lety. Po 25. roce se ta úroveň toho plodu zhoršuje. A podívejme se, dneska jsou 40-leté matky. Ty už byly babičky v té době. Je to svět, který je postavený na hlavu. Tak jdeme na další SMS-ku. A děkuju paní Ivě. Zdravím, pane Kapole. Poslal jsem vám e-mailem reakci Tomáše Vandase. Prý jste si popletl jednání před komunálními volbami s jednáním před parlamentními volbami. Můžete se k tomu vyjádřit, Marek od Pardubek. PS, ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a EU nebrat. Je mi to strašně líto, že Tomáš Vandas lže. Najdete to tady u nás na archivu. O komunálních volbách se o koalici s SPD vůbec nejednalo. Tam se jednalo o parlamentní volby. Je mi to líto, ale Vandas lže. Právě proto jsem o tom hovořil, protože on na KTV Live vyloženě lhal proti SPD a já nemám rád, když se lže. Já jsem velmi kritický vůči SPD. Třeba to, co řekl ten zastupitel SPD v Ústí nad Labem, tak já bych ho vyhodil, když prohlásil, že v Americe jsou vyhazovaný z autobusu černý držky taky. Jo, takže to by si neměl zastupitel a to tam se jednalo o ten problém s těma cikánama, to, ale takhle mluvit by to by neměli. Ale nemám rád, když se lže. O v komunálních volbách naopak jsem podpořil Vandase, jak jsem mohl. Protože jsem říkal, že na celostátní úrovni nemají šanci. A říkal jsem to tady, najdete to v těch pořadech. Tam nemá smysl. Ale na komunální úrovni, tam, kde jsou problémy, tak tam by mohli uspět. Takže jsem si nic nepopletl. Já mám velmi dobrou paměť. Chybí mi paměť na jména, na čísla, ale na události si to pamatuju přesně. Takže jednalo se o parlamentní volby. A za prvé a za druhé, uvědomte si, že tady u mě rok prohlašoval, že bude podporovat SPD bez podmínek s tím, že si je vědom, že dělnická strana nemůže ve parlamentních volbách uspět. A jakmile udělal to, co udělal, kolik bylo negativních reakcí našich posluchačů přímo do vysílání, protože se zachoval úplně jinak, než říkal. A znova opakuji, i přesto jsem se přenesl, je to jeho vůle, jeho volba. Mně by to bylo v podstatě, jako by to je jeho volba, mně to bylo jedno. Ale já nemám rád, když se lže. A on tady jasně řekl, a já byl prostředníkem, jasně mi řekl, že by chtěl, a já to zopakuju, že podpoří SPD, pokud mu SPD dá na kandidátky několik jmen, několik kandidátů a nemusí být na volitelných místech, prosím. Tomio Okamura, když jsem mu volal, tak jsem to potom říkal Vandasovi, nemám s tím problém. Klidně je tam dáme, ale jako označíme je jako nestraníky. Protože kdybychom tam napsali DSSS, tak nás mainstream a pětikolka roztrhají na kusy. Načež Tomáš Vandas řekl, to je právě moje podmínka, aby tam bylo DSSS. Na tom to skončilo. I když říkal rok tady a ti, co nás poslouchají, pravidelně to potvrdí, že podpoří SPD bez podmínek. Tak to říkal i v tom KTV Live. Není to pravda. Dal si tam podmínku, že tam bude to DSSS. A na to Okamura nepřistoupil. Pokud by přistoupil Tomáš Vandas na to, že by tam měl své kandidáty, ale byli by označeni jako nestraníci, tak potom o tom mohl hovořit. Ano, naši kandidáti jako nestraníci kandidovali, ale jsou to členové DSS
kandidovali za SPD, teď to mohl říkat. Ne, on to tam chtěl mít uvedený a to si Tomio nemohl dovolit, tak mi to takhle řekl. Takže to mě naštvalo, že toto říkal v KTV Live lživě. A jestli se domnívá Tomáš Vandas, že jsem tak imbecilní a spletu si komunální volby s parlamentními volbami, no tak je mi ho líto. Opravdu jsem o mne za chytrýho chlapa. Tak, vážení přátelé, na další. Takže to je, pane Marku, od Pardubek. Takhle to bylo. Nic jsem si nespletl, protože on uspěli v komunálních volbách, dělnická strana, já jsem jim ještě gratuloval tady. A ještě jsem říkal, že je podpořím v těch komunálních volbách. To jsem taky udělal. A kdyby nebylo toho vystoupení v KTV Live a toho, jak lhal, tak by tady klidně vystupoval. Já bych ho sem pozval, ale nemám rád háře. A já jsem hajzl. Já bych, kdyby ho sem pozval, tak by to byla úplně jiná debata. Vy, kdo z nás posloucháte dlouho, tak si vzpomeňte, když tady byl ten kandidát na senátora Vacek, o kterém bylo známo, že jeho hlasem prošli jako odpadlíka od Věcí veřejných k té straně Lidé, tak jeho hlas rozhodl, o jeden hlas rozhodl, že platí ty církevní restituce šílené, tak jsem z něj tady, že mi lidi potom volali, to byla vražda v prvním přímém přenosu, protože jsem ho z něj tady úplně znectil. A takhle by dopadl Tomáš Vandas. Tak vážení přátelé, my si dáme teď čtvrt hodinku písniček, já se musím jít zase napít a potom budeme pokračovat. Je po přestávce a já vás tady ještě jednou vítám a přeji dobrý podvečer, vážení přátelé. A ještě bych se chtěl vyjádřit k tomu poslednímu Marku od Pardubic. Na to, co tady říkám, tak mám svědky. Nejenom pořady v archivu, ale i svědky, že jsem tady říkal pravdu. Nemám žádný úmysl říkat něco jiného, než je pravda. Tak, a jdu na další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale. Určitě znáte to rčení, že úroveň civilizace lze posouzit od úrovně, jak se dokáže postarat o své děti a starší. Já jdu ještě hlouběji a tvrdím, že základním kamenem civilizace je naše schopnost postarat se o potřebné. Protože žádná civilizace by nemohla vzniknout, kdyby si první lovci a sběrači neuvědomili, že o raněného druha se musí postarat a ne ho nechat umřít. Že sám se nikdo neobejde a musíme si vzájemně pomáhat. S ústou Slavo Kiš z Komárna. Pane Slavo, máte pravdu a víte, ono tohleto je historicky v podstatě doložené. Všichni víme o tom, jak to bylo v historii, tedy ti, kdo se o to zajímají, tak víme, že byly rady starších, rady moudrých, ty poradci králů, třeba mladých králů, byli lidé zkušení. Takže je naprosto zřejmé, že přesně tak, jak se říká, že úroveň civilizace, národa, státu se pozná podle toho, jak se dokáže postarat o své staré spoluobčany, rodiče a prarodiče, ale, jak říkáte správně, i o potřebné. Za minulého režimu se o těch zdravotně postižených příliš nemluvilo. Ten režim je utajoval. Nebyli na tom dobře. Bohužel v současné době se stává to též. Směřuje to k tomu též. To znamená, že peníze se jim berou. Podívejte se, když si tady byl nějaký ministr zdravotnictví, který se jmenoval Drábek a byl z ODS. A ten sebral těm postiženým, skoro všem, ubral polovinu z těch příspěvků na péči. Jsou lidé, kteří jsou bohužel a ne vlastní vinou odkázáni
na pomoc, pomoc ostatních, a to doživotně. Vím, o čem hovořím, mám to ve vlastní rodině. A největší tragédií je, že teďka vám řeknu to, co se stalo přímo. Mám pravnučku, která je velmi těžce postižená. A ta vyžaduje teda množství lékařské péče. Opravdu je to celoživotní, doživotní péče. Vnučka se o ní zatím stará velmi dobře. Nicméně si představte, že toto velmi těžce postižené dítě, tak, které nebude nikdy do společnosti ostatních dětí, maximálně do společenství stejně postižených dětí, protože existují takové denní školky na tyhle ty hodně postižené děti. A ono, když jí bylo 6 nebo 7 měsíců, tak vnučce řekli, že jí musí dát hexavakcínu. A protože se bránila, tak jí řekli, pokud jí nenecháte očkovat tou hexavakcínou, tak nebudete dostávat placenou lékařskou péči, které to dítě bude potřebovat celý život. Umíte si představit tu zrůdnost? No samozřejmě, takže vnučka na to přistoupila. Ta holčička dostala asi v 7 měsících, tu, nebo v 8, já teďka přesně nevím, nebyl ještě ani rok, dostala hexavakcínu a o 50% se jí zdravotní stav zhoršil. Protože ona najednou po těchto těch vakcínách, těch 6 svinstvech, najednou se ten její oslabený organismus nedokázal vypořádat a ona přestala mít polikací schopnosti vážení. To znamená, že ta holčička je živená tekutou stravou, ústy, trubička do žaludku a taky živená. Tenhle ten týden jde na těžkou operaci, kdy jí mají dělat sondu přímo břichem do toho žaludku, aby to nešlo přes ten trakt ústní, protože ona tím zase, že to má v tom krku zastrčené, tak hůř dýchá, špatně se jí dýchá. Ta operace je dost závažná, 2x ji odložili, teďka teda ten týden by tam měla jít, takže jí držíme palce. Takže já to mám v rodině, prosím vás, a vím o tom, co to je za svinstvo. Nechápu, naprosto nechápu ty lékaře, kteří donutili tu mou vnučku, aby takhle těžce postiženou dcerku, moji pravnučku, do ní vrazili tu hexavakcínu a tím ji v podstatě znemožnili normálně jíst. Takže takto to chodí na začátku prvním kvartálu 21. století. Špatně se mi o tom hovoří, jsem z toho totálně naštvaný, právě protože teď ten týden ona totiž tu operaci nemusí přežít. Je to hrozné. Takže, pane Kiši, máte pravdu a děkuju za vaši SMS-ku. Tak znova říkám, můžete i telefonovat. 731 720 756. Teď o přestávce jsem si přečet nějakou SMS-ku nebo na Facebooku nějakou zprávu na našich stránkách, že to posloucháte někde na Facebooku nebo na YouTube a že to je sekané. Uvědomte si, prosím vás, kdo vlastní Facebook, kdo vlastní YouTube, to jsou všechno globalisti. A ti nemají zájem o tom, aby tam na jejich vlnách zaznívala pravda. No a tak se to snaží rušit. Kdybyste poslouchali naše pořady na našich stránkách www.svobodne-radio.com, tak tam to je, tady od nás to je naprosto čisté, já to vidím tady na tom, a říkám to tady opakovaně, ale musím to zřejmě říkat, to vidím tady na tom počítači, na tom vysílacím programu, ale opět musím podotknout, že internet je přenášen 10 000 a po celém světě miliony těch přenášecích stanic, kde to provozují různí provideri, to znamená různí provozovatelé. A ti provozovatelé mohou určité pořady totálně ničit, když chtějí.
Takže i to se může stát, že zrovna u vás to, u toho posluchače, co to psal na ten Facebook, že to takhle je. Poslouchejte nás na stránkách, co jsem uvedl, www.svobodne-radio.com, protože tam by to nemělo být zatím ještě rušené. Tak a jdeme dál. Dobrý večer, hovořil jste o Prague Pride. Viděl jsem foto, jak prstnatá hlava Baroš a vykolenec Rakušan, ale já vemu nejdřív telefon, pak to přečtu tu SMS-ku, tam je neuteče, tak vemu telefon. Dobrý podvečer, slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobrý večer, pane Kapale. A dobrý večer všem vašim posluchačům. U telefonu Anna Bémová, chci mír. Ano, chci mír. To, co jste teďko říkal, to mě teda opravdu hodně zabolelo. Je to katastrofa, co se děje. Máte pravdu, je to zrůdnost. Ano, je. Přejeme všechno dobrý, budeme se modlit, aby všechno dobře dopadlo. A chtěla jsem se vás zeptat, jestli jste zaznamenal, že americký senátor státu, teď si nemůžu vzpomenout, Wisconsin, oznámil Fox televizi, Ron Johnson, že pandemie byla plánovaná elitama a já teď si už přesně nepamatuju, co všechno řekl a je to docela bomba, ne, že tohle to řekl v televizi. Zaznamenal jste to, pane Kapale? Nezaznamenal, ale o tom, já jsem to neviděl, to video, ale četl jsem o tom. Psali o tom, na těch stránkách amerického Foxu, jak jsou tam ty diskuze, tak o tom tam psali, ale já to samotné video jsem neviděl. A ono to není všechno, protože paní doktorka Peková nám tady už řekla, že už probíhá celá řada soudních procesů, kdy je obžalován včetně toho guru pandemie Fauciho. Takže Ano, já o tom vím, ale víte, tady jde o to, že nám to nikdo nevěří. Já ještě stále se setkávám s tím, že ty lidi prostě si myslí, že jsme cvoci, bohužel. Jo? Takže já si myslím, že tohle to by docela mohlo něco s těma lidma už konečně udělat, ne? Protože když to řekne senátor. Ano. No a ještě něco. Michael Yeadon, ex-prezident firmy Pfizer, prohlásil, že léky Remdesivir a Midazolam jsou jedy a neměly by se podávat lidem. No, tak to nevím tohle, to jsem nezaznamenal. No, tak děkuju. To řekl ve videu tohleto, že tyhle ty dva léky, že to je prostě katastrofa a že by se měly stáhnout. No, je nejvyšší čas, aby lidi otevřeli oči, protože už je to hodně vidět a já to prostě nechápu, jo, protože už je to hodně průhledný. Pane Kapale, možná jste četl, je to asi 3 roky starý, vyšla taková Agenda 2030, objevilo se to na Pokecu, CZ a tam byly takový body a já jsem si říkala, no tak některé body teda opravdu vypadají hodně, hodně sci-fi, jo. No ale když se podíváte dneska do té reality, například co mě hodně zaujalo bylo, že budou strkat jedy do kosmetiky a potravin. No a podívejte se, co se dneska děje. Já jsem Ukrajina, to četl. Co nám, co strká do Česka a... Ano, ale tam si, já jsem prosím vás četl, tohleto z toho, pokud jsem nečetl, já nám nechodím, nevím to ani, ale už v roce 2015 jsem tady četl a bylo to potom na YouTube, kde to mělo nevím, 150 tisíc shlédnutí, takzvané Štrasburské memorandum. A tam to podepsali tehdejší šéf Evropy, papež František a patriarcha Kiril, kde se nejednalo jenom o tom, že se budou ničit církve křesťanské a slučovat do jedné univerzální církve s hinduisty, muslimy a tak dále, ale byl tam i vyjmenován a datově označen ta agenda 30. A tam právě byly všechny tyto věci, které se teďka dějí, včetně toho, že bude světová pandémie, na které budou umírat tisíce lidí. To tam bylo všechno popsáno. V té době nám nikdo nevěřil. Byla tam popsána inkluze.
Bylo tam... Je to asi 17 bodů, to bylo nějak. No přesně to tak. I v Němčině. No, ano, to vychází z toho štrasburského memoranda, které já jsem tady četl, byly to dva pořady, jak to bylo závažné. Takže tehdy mi psali, že jsem blázen a já nevím, že věřím dezinformacím. Ano. Ale ano. Ono se to shodovalo i datově. Ano, a dneska už je to vidět, pane Kapale, ano, je. To je na tom ta tragédie, že je to vidět. Já to prostě nemůžu, mě to hlava nebere. No mě taky ne, a teď si představte, že jeden náš známý, aby už je to důchodce, a dost dlouho důchodce, ale furt pracuje, samozřejmě oni, my důchodci jako neumíme odpočívat, jo? My jsme zvyklí pracovat. A on, aby nestratil tu práci, tak se nechal třikrát opíchat Pfizerem. Teď jsme se dozvěděli, je mu 74 let, teď jsme se dozvěděli, že na tom je velmi špatně. Ta jeho manželka je z toho zdrcená. Protože nikdy si nic nestěžoval, všechno to, a najednou to vypadá na infarkty opakované. Co to znamená? To je přesně to, co říkala paní doktorka Peková a paní patoložka doktorka Vaxmunská, že ty Pfizery budou způsobovat srdeční problémy. Ano. A je to tady. Už zemřelo... A já nechápu, že promiňte, že vám skáču do řeči, že Soňa Peková, paní doktorka Soňa Peková doporučovala proti migréně něco od Pfizeru. Já bych si od nich nevzala, jak byste tenkrát říkal, ani ten jod. Já taky ne. Já totiž jsem se s ní dostal do nesouladu, abych tak řekl, i s tím, že já odmítám i očkování proti chřipce, protože mi můj kamarád, praktický lékař, řekl, hele, my to sice očkujeme, ale to je kšeft, protože ty séra proti té chřipce jsou dělaný z kmene, který už tady byl a jenom odhadujou, asi z 30% odhadujou, jak by ten kmen mohl mutovat příští rok a to si do sebe ty lidi nechávají spát. No a pak přijde úplně jiný kmen a to očkování na nic. Takže to nemá vůbec cenu, nemá vůbec přesně, logiku. Ano. Jo. No, já vám řeknu, já jsem dneska náhodou narazila na starý článek, kde Jan Rosák pohrdá všema, nebo tenkrát pohrdal, možná už se na to dneska dívá trochu jinak, že se nenechají očkovat, že nenosejí roušky, že jdou na ulici kvůli tomu, jo, že jim berou práva, no, jakože jsme ho zklamali, jo, no je tohle možný vůbec. A jeho žena se nechala třikrát očkovat a on prohlásil veřejně, oficiálně, že měla covid, ale že ho měla mírnej, jo, a že ho měla mírnej jenom proto, že se právě nechala očkovat a že je za to vděčnej, ale jeho opravdu nenapadlo, já například očkovaná nejsem a měla jsem ho taky mírnej, no, a očkovaná nejsem. Jak je to možný, nebo třeba například ta, jak se jmenuje, Jaroslava Obermajerová, naše skvělá herečka, jo, ona říkala, že měla covid bez příznaků, že prostě jenom jí PCR test ukázal pozitivně. Jak je možný, že ty lidi nenapadne, že jsou zdraví, že žádný covid neměli, že ten test ukazoval špatně. No jo? Přesně no tak, oni, ano. Oni to vůbec nedomyslejí, jo? A ten moderátor místo, aby jí řekl, podívejte se, třeba jste byla zdravá. Ne, ten moderátor jí v tom ještě ujistí a řekne, no vidíte, takže s tím stáří nemá nic společného. I starý člověk nemusí mít symptomy, nebo může mít mírnýho covida. Ale ono to je všechno jinak. Jak to ty lidi uvažují, pane Kapale? No, nesmyslně, protože se... Je? My jsme se o tom bavili s paní doktorkou Pekovou minulý týden v pořadu Strach, protože oni potřebují mezi lidi zanášet strach. Jakýkoliv strach, ze všeho. Je mi to jasný, no, protože to je největší, nejlepší zbraň, že jo? Ano, a nejlacinější. Ano, přesně no, tak. Jasně. Takže to no, byl dobře. Celý covid. No, ano. Ano. Já jsem ráda, že takhle aspoň někdo, jako je senátor, vyjde ven, protože to je přece jenom, než tady nějaká bába povídala na ulici, že jo, bla, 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 tomu
lidi nemusí věřit, to třeba nepůsobí zrovna věrohodně, no ale tak když to doprkvančit s prominutím řekne takovej senátor, tak to už je něco, ne? To už přece lidi nemůžou odvracet hlavu. Ale jo, můžou, oni totiž... Víte, co se bojím? Že oni zase chtějí něco rozjet, jo? Protože ale to říkaj. Oni podepsali ten pandemický zákon no, WHO, že bude rozhodovat. Ano, protože o tom bude špatný, rozhodovat. Jak se to říká? No. Šéf toho WHO, jméno si nepamatuju, taky ho mám někde napsaný, který rozhodne o tom, že vyhlásí pandemii bez ohledu na statistická čísla. No, jo? No, není tohleto, není to šílenství? Je to šílenství a já jenom věřím a doufám, paní, že spousta lidí už jim na to neskočí a nenechají do sebe cpát všelijaký svinstva od Pfizeru a od dalších. No, pane Kapale, já nevím. Mě lidi nezdravili, protože jsem jim říkala o měkcích, to, co jsem věděla. Teď mě nezdraví, protože jsem měla pravdu. Tak co to je tohleto? Jo? Jeden jediný člověk přišel a řekl, škoda, že jsem neposlechla, protože dneska má problémy zdravotní. Ano, je jí hodně těch lidí. Tak no, jo, no. Díky moc. Pane Kapale, děkuju, že jsem se mohla ventilovat, protože já fakt nemám s kým, kromě mýho muže. Přeju vám všechno dobrý a mějte se hezky a hodně úspěchu. A jste prostě, já vždycky na to zapomenu, já jsem volala několikrát, ale skoro vždycky zapomenu vám říct, že jste prostě jednička a jste borec a jste prostě nejlepší. No a to teďko není žádný mazání medu kolem huby, to je prostě pravda, to je holej fakt. A já jsem si jistá, že se mnou posluchači budou souhlasit. Jste prostě jednička, borec, široko, daleko. Hodně zdaru. Naschledanou. Naschledanou, pane Kapale. Tak a my... Je to milý, když dostanete pochvalu samozřejmě. Takže děkuju moc, paní posluchačce. Tak a teď na tu SMSku. Dobrý večer, hovořil jste o Prague Pride. Viděl jsem foto, jak prstnatá hlava Baroš a vykrulenec Rakušan drží vlajku s polovinou české a polovinou duhové. Ministři České republiky, dokonce vnitra, tedy przní vlajku České republiky. A ještě tam... Je napsané, že tam byl Budulínek Lipavský a nukleární hřib Rakušan, ten s tou banderovskou plackou připnutou vzhůru nohama. Takže, víte, já jsem zažil tehdy, že u někoho z vlády, že se tady prezentoval nějakou českou vlajkovou a ani neví, a drželi v obráceně taky, jo. Takže... To jenom hovoří o tom, jakou úroveň mají naši vládní představitelé, co si budeme povídat. A tady ten Prague Pride a tadyhle ty zrůdnosti, ty jsou po celém světě právě proto, že to je propagované těmi globálními mocnostmi, aby se rozvrátila tradiční normální rodina. A já jsem si přečetl nedávno na Facebooku strašlivou informaci. Nějaká mladá holka totálně zblblá současným vymýváním mozků, žaluje své rodiče, že jí počali a přivedli na svět, aniž by se jí prý zeptali. Chápete to? Co se to dneska do těch hlav, těch hloupých dětí, co se to tam cpe? Je to naprosto nepochopitelné. Teda pochopitelné to je, protože se musí zničit všechno tradiční. Tak, dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, Pepa ze severu. Moc zdravím paní posluchačku Svobodného rádia. Mluvila mi občas od srdce. Je to tak? No, ty lidé okolo jsou prostě takhle. Já bych začal, pane Kapale, že my si musíme uvědomit, že nás je zhruba 20% takových těch jakoby vlastenců. No. A od toho se všechno pak odvíjí dál. Ale paní, ještě chci říct, že právě to je všechno zkušenost životní. Jo. Že život vás naučí překonávat tyhle ty problémy, který vám život přináší. A u mě to třeba začalo, pane Kapale, já mám dvě děti, mám dvě holky, zdravý, krásný,
ale u mě to třeba začalo první dcerou, kdy v té době byl nějaký pneumokok, meningokok nebo něco takového. Tak, ano, jo? To existují, jak pneumokok, tak meningokok, ano. Ano, a ještě jsem na to musel prostě za nátlaku mojí bývalý přítelkyně a mojí mámy prostě přidat půlku na to očkování. A od té doby dcera vlastně má veškeré alergie, veškerý, prostě se okolo ní někdo prochmejtne, tak hned má rýmy a všechno možné chřipky. Jo, takže tam mě to už naučilo. A jo, dávej si pozor. A ta druhá dcera už je prostě neočkovaná. Už jsem si podepsal tam papír, že prostě nechci mít očkovaný děti. A stačí se ozvat, no. Stačí, víte, prostě... víte, pane Pepo, ono to je trošičku složitější. Je to složitější. My jako prostě, děti ano. Jsme byli očkovaní také. Také, ale byly to české, čisté vakcíny, které neměly postranní úmysly a měly které za... Které byly minimálně 15 let zkoumané. No samozřejmě, jo. Tak to je automaticky, jo. Ale tam ten je základní rozdíl, tam je ten, že ty staré vakcíny, kterými my jsme byli očkovaní, tak ty měly pomáhat. Kdežto tady ten Pfizer, ten nemá pomáhat, ten má škodit, proto byl vyvinut. No, teď proto vám to říkám, protože už to začalo tímhle pneumokok a tohle, protože moje dcera od té doby prostě měla tyhle ty veškerý problémy. Přitom já jsem zdravý člověk, moje rodiče také, takže my jsme neměli vůbec žádný jako předpoklad k nějakým těmhle těm alergiím a takovým nesmyslům. Takže pro nás to byla zkušenost a teď ta druhá dcerka prostě jakoby vyrůstá, dejme tomu, v rámci možností, ale začalo to tímhle tím, pak byla chřipka, pane Kapele, pak se začalo očkovat přeci na chřipku, jo. Tam jsem měl taky takovou tu zkušenost, že fabriky a různé tyhle ty korporace to ještě jakoby platili, jo, to vám dávali nabídku a to, tak tam pár, no já to řeknu, jak to je, tupců šlo a opravdu pak trpěli, jo, pak byli třeba 3 týdny úplně mimo, nebyli v práci. Já už jsem o tom, o těch očkování proti těch chřipce. A pak přišlo tenhle ten covid, takže jako tam už jsem měl jasno, já už jsem měl úplně jasno u covida a proto jsem... Jasně, Pepo, a tak dále. Skončíme to, protože tady je další hodně otázek, abych to stihnul co nejvíc, jo? Určitě a pozdravu všechny posluchače Bohdana na Moravu a držte se chlapi a přátelé. Dobrou noc. Tak já musím jít na další SMSky, abych mi jich udělali co nejvíce. Dobrý večer, pane Kapele, já se snažím tady lidem vysvětlovat, že dávají do jídla hmyz a červy a oni na mě koukají, jako kdybych si to vymyslela. Někdy je to unavující. Hezký večer vám, paní Soně, a všem v rádiu. Jana Frčková, Sklatov. Paní Jano, víte, ono se říká, aby je to psáno i v Biblii, je to teda směšné, já nejsem věřící, ale dost často se na tu Bibli odvolávám, protože já ji znám, já jsem si ji přečetl a pamatuju si, když si něco přečtu. To je, někdy je to prokletí, to pamatování si, ale tam je hodně moudra. Tak ono se říká, nekamenujte proroky, protože ti lidé, kteří říkají pravdu, v mnoha případech nepochopení těmi ostatními, kteří žijí v bludu, kteří žijí ve lži, kterou jim do hlav kdo si s úmyslem je poškodit nacpal, tak je vždycky ten, na koho se snáší to kamenování, ta neúcta, to nadávání. Ti lidé ale buď prozřou, anebo neprozřou. Záleží na každém z těch jednotlivců. Nicméně, jako lidi jako vy, těch proroků, kteří říkají pravdu, tak ti jsou potřební. A proto také se o nich píše dokonce v té Bibli. Ale jednou, já jsem přesvědčený o tom, že jednou ti lidé, pokud to přežijí všechno,
tak poznají, kdo měl tu pravdu. Mně už se stává, teď několikrát se mi stalo, že mý přátelé a jenom i posluchači mi volají a říkají, já jsem tě neposlechl, nechal jsem se oočkovat Pfizerem, teď mám šílené zdravotní problémy, že já vůbec jsem tě neposlechl. To jsou ti lidé, kteří prozřeli pozdě. Já, abych se vám přiznal, tak já po zkušenostech s Pfizerem, a nejenom Pfizer, on to byl Johnson, a další, co to byly tyhle ty mRNA vakcíny. Jakmile jsem se dověděl, že to jsou vakcíny, které mají v podstatě změnit RNA nebo DNA, tak já jsem přestal věřit veškerému očkování v současné době, protože už si nemůžu být jistý, že i do toho obyčejného očkování, například proti tetanu, nenacpou něco, co by tam nemělo patřit. Nemám jistotu. No a taky jsem ve věku, kdy už tedy se na to očkování můžu vykašlat. Ať to dopadne, jak to dopadne. Tak, teď vezmeme telefon další. Dobrý večer. Dobrý večer, pan Kapal. Zase vám srdečný pozdrav z východného Slovenska, z Humeného. Želám všetko dobré a zaiste vyviat počúvašu reláciu, veľmi zaujímavé. Tak dneska je 14. august a to je deň pripomienky svätého Maximiliana Kolbeho, ktorý dal za rodinu, za záchranu rodiny blížneho vlastný život. To je známy Martin za Švicu. To je odpoveď ku LGBTistom, nech mi tí LGBTisti ukážu jediný príklad, keby niekto bol také ochotný, schopný v koncentračnom tábore ako Maximilian Kolbe. Mm-hmm. Ale to dôležité, čo chcem povedať. S tými Ukrajincami to máte pravdu, aj u nás na Slovensku je s tým veľký problém a zažívame s nimi svoje. A nás na Slovensku tam blížia parlamentné voľby, Fico má reálne okolo 23-25% a preferencie môže výrazne rast. A rysuje sa, či na Slovensku bude koalícia, bez ktorú progresívci drtivo prehrajú a že bude koalícia ľavicová, teda sociodemokratická a so spolnárodnými stranami, či už SNS alebo Republiku, alebo prípadne z KDH, alebo že rysuje sa možnosť pronárodnej sociálno-demokratickej ľavicovej vlády, ktorá bude racionálny triezvy názor na politiku. No a verím tomu, že ten závan zo Slovenska príde do Česka a viete, ako sa povie po brnensku debil? No neviem. Fiala. Fiala, áno. A inak o tých voľbách ja si budu povídať zítra od 20 hodín s panem Harabínem. I když on bude v podstatě bude kandidovat až příští rok na prezidentské volby. Jo, jo. Nicméně si potom. No a proto, a vy máte ty volby který den? 30. septembra. Takže jinak na výročí, jistě velmi smutné výročí. Ano. Takže to je symbol. V týdnu od 21. srpna bych rád, to už tady bude od 18. srpna, tady bude pan Marček zpátky, tak bych ještě rád udělal pořad o těch volbách s panem Marčekem. Jo, pan Marček je opět v Rajchu, větě v tom. Ano. A říká, opět točí videa, a že kdyby lidé viděli, že jaké situace v tom východnom Rajchu, tak by tu naši lidi porazilo. A hlavně, koľko jsou ceny energii, koľko je tam podpora, jak tam Putin dal dôchodcov, že staval dôchodcov, že firmy stavebné, jak stavali doby dôchodcov na principe súdržnosti a solidarity a ďalšie veci, ktoré tam Putin dal na regionálnej úrovni podporu dôchodcov, to, čo ste hovorili. A to je ešte poznámku, že na Slovensku kampaň sa vyostruje, ale očakávame, že Smer zvíťazí. A pýtal som sa Michala Haška, bo si s ním píšem, že kde je v Česku sociálna demokracie, že je to obrovský ostuda, že jediný levicový politik na českej politickej mape je Andrej Babiš, oligarcha. Takže to není ostuda. Tak som odpovedel, že dôvod je prostý. Problém ČSSD najväčší bol ten, že na snemu ČSSD bol jeden a pouze jediný skutečný sociálny demokrat a jmenoval sa Robert Fico. A to je toho o ČSSD, o tom, že aká to bola socdem partaj, hovorí za všechno. Prosím, jediný ľavičiar je Fico. Fico bol po roku 2020 klinickej smrti, kedy Pellegrini a tá skupina podrazila celé vedenie a zutekala. Čakalo sa, že sme zakape ako AZS a dneska Fico ide raketovo nahoru a Pellegrini nechápe, co má delať, pretože nemá koho sloviť aj reálne pod 10. Takže... Tak jo. Zaujímavé a dúfam,
Budeme si o tom ještě povídat s pány, jak jsem říkal. Tak jo, pane Záhoranský, děkuji za telefonát. Jasné, naschle. Tak ano, my se tady budeme bavit zítra už s panem Harabínem o tom, o těch volbách na Slovensku, protože já si myslím, že by mohly být docela zlomové ty volby. Ještě se k tomu budeme vyjadřovat. Dobrý večer, budu držet pěsti ke zdraví pravnučky, jsem také invalidní. Eva z Ústí nad Labem. Děkuji, paní Evo. Víte, ono to je něco hrozného, když člověk nedokáže pomoct. A navíc, když se to na tu moji vnučku se toho valí tolik. Jo, takže ustát to psychicky, to je velmi, velmi náročné a nejenom pro ní, ale i pro její matku, moji dceru, protože ta zkrátka je taková ta vrba a ono je to taky ničí. Je to hrozné. Je to hrozné, nemělo se to stát. Tak jdeme na další SMSky, ale děkuju za podporu, bude to ta malá potřebovat. Byl jsem zakladatelem národní demokracie. Spojení s Bandasem tuto stranu zničilo. Nejenom toto. Ti lidé nemají úroveň ani lidskou, ani politickou. Luděk Kinkal, Cerhenice. Takže já to nedokážu, pane Luďku, to nedokážu zhodnotit, protože já se domnívám a teďka řeknu něco, co já si to myslím, zkrátka já jsem zvyklý říkat pravdu na plnou hubu, tak já se domnívám, že dělnická strana svůj vrchol měla v okolo roku 2010-2009, když v těch eurovolbách získala těsně pod 5%, málem se dostala do Evropského parlamentu, což vyvolalo v té vládní kliky takový strach, že ji raději zakázali soudně. Od té doby, když se založila nová strana, dělnická strana sociální spravedlnosti, tak já jsem se zpočátku snažil jim pomáhat, protože to byla strana, která měla výrazně tvrdší vlastenecký program, nežli třeba SPD. Jenomže bohužel ta nálepka udělala své, takže dneska je v podstatě dělnická strana sociální spravedlnosti marginální stranou. Stranou bez jakéhokoliv vlivu a bez jakékoliv šance. Stejně tak jsem se znal s předsedou Národní demokracie Adamem B. Bartošem. Několikrát jsme se sešli, dokonce jsem jim radil něco se stanovami, ale pak se někam uhnul k antisemitismu, který je mi naprosto cizí, protože já nerozděluji nikdy lidi na to, jestli jsou Židi nebo nežidi. Já rozděluji lidi, jestli jsou slušní a neslušní. Takže se domnívám, že o národní demokracii už taky nikdy nikdo neuslyší. A teďka jsem se dočetl, že Tomáš Vandas v rámci spojování stran, aby teda se spojovali, takže se ty strany dohodly právě dělnická strana sociální spravedlnosti, národní demokracie a Aliance národních sil. A když to vememe kolem a kolem, a kdyby šly takovéhle tři strany dohromady k volbám, tak snad získají 0,009%, víc ne. Protože jsou to strany opravdu bez jakéhokoliv potenciálu. Takže tady bylo jenom to, a bylo to nejrozumnější, co mohl Tomáš Vandas udělat, to, co říkal rok před těmi volbami, že podpoří SPD jako jedinou relevantní stranu, která se může dostat do parlamentu bez jakýchkoliv podmínek. To porušil. Podmínky si kladl. Tak a navíc, jak říkám, máme na to svědky. Tak tady prosím vás zase ještě jednu věc k tomu, protože to je velmi důležité. Jestliže se nespojejí všechny strany,
všechny alternativní straničky, malinké strany, je jich tady přehršle. A jestliže jednotně nebudou volit jednu jedinou stranu, o které mohou být stoprocentně přesvědčeni, že má potenciál se dostat do té sněmovny, pokud se toto nestane, tak bude vždycky vyhrávat ta pětikolka. A navíc, já jsem stoprocentně přesvědčen, možná, že se mýlím, ale jsem stoprocentně přesvědčen o tom, že, a taky mě k tomu vedou fakta, že do příštích sněmovny počítá Andrej Babiš stoprocentně se spolupráci s ODS a doufá, že ANO a ODS dohromady dají minimálně 101 poslanců. Jsem přesvědčen stoprocentně, že Andrej Babiš vůbec ani neuvažuje o spolupráci se SPD. Jediná výjimka by nastala, a Tomio o tom mluví jako o normální matematice sněmovní, že by SPD dostala tolik hlasů, tolik mandátů, že by se bez ní ta koalice nedala složit. Což znamená, že ODS a ANO by nedali dohromady 101. To je jediná šance na to, že by se museli potom domlouvat s SPD, ODS a ANO. A jak známe Tomia Okamuru, tak on by si dokázal prosadit určité body, ne celý program, ale určité nejdůležitější body by si dokázal prosadit, aby se tady realizovali. To je jediná naděje. Pokud ale ANO a ODS, protože se nepočítá podle mého názoru se STANem, nepočítá se s Piráty, nepočítá se s TOP 09, protože a KDU ČSL, protože to jsou straničky teďka, které nemají ani 3%, tak pokud ODS a ANO nezískají 101 a další nejsilnější stranou by byla SPD, pak je šance. Pokud se tam objeví ještě třeba, já nevím, KDU, ČSL nebo STAN a ta trojkoalice by dohromady dala 101, tak by zase bylo SPD vyšachováno. Proto je nutné nevolit tyto strany. Takže to bych asi jenom řekl, jak to vidím já. Tak podíváme se na další SMS-ku. Dobrý večer, moje ambulance nabízí očkování proti borelioze zadarmo. Přestože bydlím mezi lesy, chodím po lese, nenechám se očkovat, nevěřím tomu. Pěkný večer, Pepa z Ostravy. Tak já vám řeknu, pane Pepo, zase něco zkušenost. Moje bývalá žena chodí hodně často do lesa na houby a nechává se, protože je zdravotnice, tak se a pracuje tam ještě v těch letech, tam občas pracuje v tom zdravotním středisku, tak se nechává očkovat proti borelióze. No co myslíte? Nechá se pravidelně očkovat proti klíšťatové meningitidě a teďka i proti té borelióze, ale já jsem přesvědčený, že proti borelióze žádná látka není, protože i přes to očkování tu boreliózu po klíštěti dostala a léčila se z toho víc než roka půl. Jestli je vyléčená, už nevím teďka. Takže asi takhle se koukám na tohleto očkování a pokud je nějaká vakcína proti borelióze, tak já o ní nevím. Já vím, že se říkalo, že pokud by se to klíště zachytilo a zakouslo, bylo tak, že by to bylo vidět barevně a že se nasazovala antibiotika, aby se ta borelióza zničila. Nicméně jsou případy a zase z rodiny, kdy žádné klíště nebylo a borelióza se přesto objevila. Tak já... Víte, ono to je hrozně těžký. Jestliže člověk musí lékařům věřit a důvěřovat. Stejně tak musí věřit a důvěřovat výrobcům léku. Jestliže ty výrobci, významní výrobci, jako je Pfizer, který má teda strašlivou minulost, já se vůbec divím, že po té minulosti a po těch obřích pokutách vůbec ještě má tu drzost se ucházet, no tak je podporovaný WHO. Tak jestliže se zpronevěřili, tak u mě
ztratili důvěru veškeré výrobky toho Pfizeru a ztratil jsem důvěru ve veškeré očkovací látky, protože nemám jistotu, že v ostatních těch látkách proti těch očkovacích se nějaké ty svinstva z mRNA vakcíny neobjevily. Zkrátka, já už tomu nějak nevěřím. Ale jak říkám, já si to můžu dovolit, protože na mě už v mým věku tolik nezáleží. Horší je to u těch mladých. Ale když my jsme byli mladí, tak jsme byli dočkovaní proti tuberkulóze, proti záškrtu, proti černému kašli. Nebyl jsem očkován proti žloutence, taky jsem žloutenku dostal. Vyléčil jsem se a už ji jako nemůžu dostat. Prej. Ale to, ta očkování, které jsme tehdy jako děti absolvovali, tak ta nás opravdu ochránila, že například tuberkulóza byla v České republice fakticky vymícena. Do 90. roku byly zaznamenávány jeden, dva případy tuberkulózy, která v podstatě byla přinešená zvenčí. Ale po 90. roce, kdy jsme se změnili režim a kdy jsme se otevřeli, tak jsem především z východu, ti ukrajinský dělníci zatáhli dokonce otevřenou tuberkulózu. Já si moc dobře pamatuju, že jeden Ukrajinec utekl z Vinohradské nemocnice, varovali, aby lidi od něj utíkali, protože ten člověk utekl z té nemocnice s otevřenou tuberkulózou, což je nejhorší nakažlivá nemoc. Teda ta tuberkulóza je strašně nakažlivá. Tak ho chytali a byl určitý čas byl venku, než ho chytli. Jo, takže teďka už se u nás opět tuberkulóza objevuje. A to byla zásluhou toho očkování, když já jsem byl malej, téměř vymícena. Můžu říct, že úplně vymícena, protože jeden, dva příklady v 15-milionovém národě, tak to je 0-0 prd. Tak, vážení přátelé, to bylo z dnešního pořadu všechno. Já se s vámi loučím a zítra od 20 hodin si budu povídat o předvolební situaci na Slovensku s panem kandidátem na prezidenta příští rok Štefanem Harabínem. Je to od 20, protože on má odpoledne nějaké jednání, tak mě požádal, jestli bychom to mohli udělat od 20 hodin, takže to bude až od 20 hodin. Nenechte si to ujít, já si myslím, že to bude zajímavé povídání. Ode mě je to všechno, přeju dobrou noc a ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí.